Krásný dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího rozhovoru s Antalii, kterou bych tímto moc ráda přivítala. Ahoj Antalii, vítej. Ahoj, zdravím tebe i diváky. Já se tě klasicky zeptám jako vždycky, jak se máš? To je dobrá otázka, protože já bych řekla, že lidé prochází tím, čím já jsem procházela minulý rok. Takže letos se mám dobře, hodně tvořivě a celkově se mi daří. Ale minulý rok, čili rok 22, byl pro mě obrovský ponor a měla jsem to vyloženě od narozenin do narozenin, protože mám v prosinci, takže v podstatě to zabralo ten rok, když se to tak vezme. A my jsme si o tom povídali tady minule v tom vysílání, o tom prolínání světu, takže pokud by diváci chtěli, tak si to můžou zpětně najít. A tam vlastně, jak kdyby jsme jednou nohou, a stále se to prostě děje, jednou nohou stáli v tom starém světě a jednou v tom novém. A ono to s námi tak jako kývá. Takže všechny věci, které nejsou v rovnováze, se začínají dostávat do rovnováhy. Takže se může dít to, co mně se dělo ten minulý rok, že jsem měla závratě. Protože se mi fakt jako, jak jsem se mezi těmi světy pohybovala, tak občas se mi zatočila hlava. Měla jsem velmi silné frekvence v mozku, takže jsem cítila takové to, jako když šťukneš do vysokovibrační ladičky, vysokofrekvenční tón, který tak jako pípá v hlavě úplně takové, což není dost příjemné, ale vyloženě se mi přelaďoval mozek, přelaďovaly se mi myšlenky, šlo to na jinou frekvenci, takže pískalo v uších, občas bolest hlavy, občas nespavost. Srdce jsem vnímala, že mi jede taky, se přelaďuje na jinou frekvenci, takže občas mělo nějaké prostě jinou srdeční frekvenci. Plus třeba občas, když se něco i přes to tělo, protože to jelo hodně přes fyzické tělo, dostávalo ven, tak jsem měla třeba pocit svědění po celém těle, když jsem se musela jako hodně škrabat, jak to prostě přes pokožku šlo ven. A všechno to odeznělo. Samozřejmě, aby se to tělo dostalo, nebo ten člověk dostal do rovnováhy, tak se začaly vynořovat různé strachy, stíny, prostě všechno obrovsky zesílené, emoce. Takže to všechno se vyplavovalo ven. Což se stále děje. A mně už tenkrát přišlo, že jsem něco jak předskokan a že se mi to děje jak kdyby dopředu a hodně zesíleně a zrychleně, abych o tom pak mohla povídat, aby lidé nechytali paniku a věděli, že to časem odezní. A že se jim to bude dít všem, protože mně se ukázalo, že se to bude dít všem, ale každému jinak a postupně. Takže někomu se to může dít třeba v takové lehčí formě a delší dobu. To může být klidně třeba i 5 nebo 10 let, co se někomu prostě bude tak pozvolna všechno vyplavovat, protože každý jsme jiný, někomu se to může dít intenzivně a rychle a někomu pomalej a delší dobu a každý v ten svůj správný čas. Takže my se stále nacházíme takzvaně mezi světy, jednou nohou tam, jednou v jiném, kde se to prostě prolíná. Ty energie, vibrace, všechno se prolíná. Velmi se nám čistí těla, jde to přes fyzické tělo, což je dobře, protože fyzické tělo je v podstatě to poslední, přes které to jde, je to už takový dojezd. A lidé mohou mít přesně tady ty závratě, hučení nebo pískání v uších, bolest hlavy, přeskakování srdce, svědění, jako spousta různých i zažívací problémy, protože už jak kdyby přecházíme i na jinou stravu. Že to, co nám doposud chutnalo, nebo byli jsme s tím v pohodě, tak už teď některé potraviny třeba vůbec nebudeme mít na ně chuť, anebo nám vyloženě budou dělat zle, takže si je ani nedáme, protože nám bude zle od nich, od žaludku. Takže to se také může dít. Takže opravdu se přenastavujeme a bude to pokračovat i v tom dalším roku přenastavování těch těl. Moc děkujeme za tyhle informace, protože jsme si tím prošli takhle v našem kruhu asi všichni a nikdo tomu neunikne a myslím si, že to stojí za to, že potom to tělo je lehčí, nenese tolik zátěží a je přizpůsobivější. No takže právě v tomto roce už jsem viděla ty výsledky, že úplně jak kdybych naskočila do jiné energie. V roce 23 já jsem měla hodně takové tvořivé období, že já jsem v podstatě nevěděla ani co dřív, protože mi chodilo velké množství informací, vizí, možností. Začala jsem tvořit nové věci, které prostě částečně chvíli tvořím třeba esence nebo nějaké krystalické náhrdelníky, což už teďka moc nedělám, ale samozřejmě mi začaly chodit nové semináře. Protože já jsem v podstatě celý ten rok 22, kdy jsem se přenastavovala, já jsem nemohla nic dělat. Já jsem vůbec nemohla tvořit. Takže tady bych chtěla taky lidem říct, pokud je to zastaví, ať nechytají paniku, protože prostě si mají odpočinout, mají být v sobě, mají se přenastavit a nemusí mít obavy, že prostě v tu chvíli nemají hojnost, protože až naskočí do toho nového, tak se jim to mnohonásobně vrátí a vyrovná se jim to. Protože já tento rok jsem naskočila do obrovské hojnosti a celý ten rok, kdy jsem vlastně vůbec nevydělávala, šla jsem do obrovského mínusu, se mi za ten jeden rok vyrovnal, plus možná ještě něco navíc. Protože jsem začala tvořit jak kdyby v nové energii, začalo mě to bavit, protože já se přiznám, že už ten minulý rok, já už vlastně letos to dělám 10 let, co dělám co tvořím pro lidi semináře a meditace a vlastně mám stránky a všechno. Tak už jsem šla chvíli do takového, jako že už mi to zas až tak nenaplňovalo. Já jsem si ve své podstatě přála odpočinout, což se mi splnilo, ale během toho odpočinku a toho ponoru, kdy vlastně člověk jde do těch hloubek, do té největší tmy a je v sobě a odpočine si, tak pak ho to vystřelí nahoru. A tam vlastně najde ty poklady v té hloubce a jakmile je vystřelí nahoru, tak je může zase používat. Takže jsem začala tvořit semináře jinak, v jiné energii a začalo se mi velmi dařit a byla v tom najednou radost a esence. Začali chodit i noví nebo jiní lidé, což bych také chtěla říct, že je super, protože jsem si všimla, že chodí lidé, kteří mi řeknou, že nikdy na žádném semináři nebyli, nepustili si žádné video, nic je prostě takového nezajímalo, ale prostě je zavolalo srdce a oni přišli. Takže chodí hodně úplně nových lidí. Tím pádem já teda vidím na těch seminářích, že se probouzí opravdu velké množství lidí. I když my si to třeba jako nemyslíme, když se podíváme ven, ale opravdu se to děje. A je to super, že se tam míchají lidi, kteří chodívali dřív, kteří přijdou jednou, víckrát i úplně noví. Takže je to takové jako pospojování a jde vidět opravdu, jak jsme na té multidimenzionální vlně a prostě chodí lidé i z různých jako oborů. Je to zajímavé, že jsou to hodně lidé i ze zdravotnictví, školství, ale i prostě z různých úřadů, jo? Jakože opravdu je to takové pestré. Začínají chodit i muži. Hodně chodí muži ze zahraničí, ze Slovenska. Měla jsem i jednoho muže z Amsterdamu, který teda je Čech, ale žije a pracuje v Amsterdamu. Takže se to hodně začíná promíchávat i ženy, muži, i různé národnosti. A je to prostě v úplně jiné energii. A já nejspíš začnu tím, co jsem začala tvořit za semináře na jaře, na podzim a teď v zimě. Protože to souvisí s tím, co se děje celkově a je v tom ten prožitek, takže to můžu skrz prožitek a skrz obrazy předat. Tím bych chtěla říct divákům, aby to nebrali úplně doslova, protože já vidím věci hodně v obrazech, abych je mohla lépe uchopit, pochopit, předat, aby to ti lidé mohli také lépe uchopit. To neznamená, že když vám bych řekla, že jsem někde viděla jednorožce, že tam fyzicky stál. Já popisuju tu energii, která se mi poskládá do toho obrazu pro lepší pochopení a uchopení. Takže co se začalo dít kolem jara, léta? Začala se mi hodně ozývat energie růže. Mně se dostaly do rukou tady ty karty, orákulum posvátné růže. A mě napadlo udělat seminář na téma té posvátné růže. Já jsem už předtím dělala nějaké semináře, kde jsem pracovala s ženami. Ať to byl třeba pramen ženy, který vznikl na Santorini a i nějaké předtím. Ale vyloženě si mě zavolala letos růže. A já jsem až pak pochopila, proč. Co jsem začala dělat nějak ty semináře, tak mi skrz ty prožitky a to, co se tam dělo, přišlo, že růže je vlastně jakoby nejvyšší level ženy. Vlastně posvátná růže je vlastně taková ta ženská, ryze ženská nejvyšší energie. Růže je energie lásky, je to energie srdce, jde vlastně přes srdce. Je multidimenzionální, takže má hodně těch lístků, jde přes všechny dimenze. A tou velkou silou lásky dokáže jít opravdu do hlubin, vytáhnout a ona se znovu zrozuje, takže potom ty lístky opadají, jdou jako výživa země a zase potom na jaře nebo prostě někdy v létě vykvétá, tak zase se znovu zrozuje. Takže je tam takový ten koloběh, jak to staré odpadne, nové se znovu zrodí. A je to skvělý prostě uzdravující nástroj, by se dalo říct. Takže jsem začala pracovat s tou esencí růže a viděla jsem, co to s ženama dělá. Každý ten seminář byl úplně jiný, takže jsem si na tom vlastně potvrzovala, co se děje. My tam máme třeba takové léčení, vyloženě růží, kde přichází bytost a má takovou kytici růží, do které proudí esence z různých hvězd, zdroje, slunce a ona nad náma tou kyticí růží tak jako uhlazuje, vstupuje i do těla, vytahuje a čistí. A mně se v tom jednom obrazu stalo, že jsem viděla tu ženu, jak těma růžema vyloženě zametá. A já jsem si říkala úplně jako to moje, jako to lidské, že ježišmanko, to růže mi zametat. A pak mi došla informace, ale proč ne, růže jde ráda do hloubek, láska jde ráda do temných koutů, vymete pavučiny a co tam prostě není potřeba a vytáhne to na světlo. Takže to bylo takové krásné uvědomění. V nějakém dalším semináři se mi zase ty poupatá růže rozprskly kolem a levitovaly v posvátné geometrii, nabíjely se magnetickou silou a sbírali je kdyby magnetismem vše těla. Takže to byly prostě nádherné uvědomění. A blížilo se 8.8., čili Lví brána, kde vše zesilovalo. A dostanu se k tomu, že vlastně tam, jak jsem teď mluvila o tom magnetismu, tak tam to zesilovalo ještě víc. Protože jsem vnímala letošní Lví bránu takzvaně magnetickou. Co to znamená? Není to, že bychom někde přišli, zaklepali a 8.8. se otevřela brána a vyskočil na nás lev. Ale je to, že se pohybujeme v určitých cyklech, pohybujeme se v naší sluneční soustavě, v galaxii, v mléčné dráze, celá ta mléčná dráha se pohybuje vesmírem a my v určitý okamžik, kdy prostě procházíme různými vrstvami, se ocitneme v takzvané Lví bráně, je to kolem 8.8., protože jsme zrovna v tu chvíli sladění se Siriem, Lyrou, jsme prostě v té energii těch královských lvů, té esence, vlastně těch královských lvů, což je ta esence prostě odvahy, spravedlnosti, majestátnosti a takového prostě spravedlivého krále. A ona letos, což jsem ze začátku nechápala a pak jsem to zpětně pochopila, tady byla déle, protože vždycky je to tak 3 dny před 8, 8 a po. Tentokrát tady byla déle, zhruba až do 9.9. a šla do větších hloubek. Jakoby se tentokrát ta Lví brána dotkla až země, což předtím jak kdyby nešlo. Takže šla do větších hloubek a vytahovala věci z větších hloubek. Což obrazně, zase neberte to doslova, viděla jsem obrazy, jako když by rozlamovala pečetě. Jako kdyby jsme na sobě měli různé pečetě, můžete si je představit jako třeba parafínový nějaká prostě pečeť na dopise, která normálně nejde otevřít, ale teď jakoby tím magnetismem se rozlomí. Takže se mohou vyvalit na povrch nějaké informace, které byly zapečetěné. Může to být pečeť i energetická, vytvořená nějakou magií, pohybující se nějaké symboly, kdekoliv na těle. Já, jelikož jsem pracovala v tu chvíli s ženami, tak to bylo hodně v lůně. Plus tam mohly být takové jako háčky, jako když zaseknutá kotva, která je prostě zaseknutá těmi háčky, které, když byste se na ně obrazně naladili, mohly vypadat třeba jak černí hadi nebo černí zakouslí draci. A mohla to být i kombinace všech těchto pečetí. Pečeť jako nějaká informační, energetická, ale i tady ta prostě zakouslá kotva nebo nějaké háčky, parazitická. A to se všechno kolem toho 8.8. začalo uvolňovat. Já jsem hodně vnímala, že se uvolňují i takové ty pradávné magie, i takové ty sexuální magie, i různé prokletí, uhranutí a podobně. Ať už jsme to udělali my na někom nebo někdo na nás, většinou to bylo oboustranně, proto to tam je. To se začalo uvolňovat a hodně u těch žen, protože jsem v tu chvíli pracovala s ženami a i u mě, z toho luna. A my jsme pak měli 9.9. posvátnou růži, kde já jsem vnímala, že se to jako dokončuje, ta 9 je ukončení, že to tam tak jako dojíždí. A mně se to dělo už předem a já, aniž bych to tušila, tak jsem to pak dala i na té meditaci s těma ženama. Že jsme tam, napřed se nám čistilo lůno tou růží, která vlastně jako pozbírala, co nebylo potřeba, pak zase nabila novou energii, pak jsme šli do diamantových skal a šli jsme do takové jeskyně. A v té jeskyně byla ještě pořád, tam měla ta energie lví brány, byla taková magnetická, plazmatická, diamantová, pohyblivá energetická podlaha. Vítali nás tam ženy toho chrámu a my jsme si tam mohli sednout nebo kleknout prostě na tu podlahu, kde ti černí hadí a prostě různé ty pečetě praskali a paraziti a střebávalo se to v té podlaze. A jakmile jsme se pročistili a prosvítili, tak tam přišel takový velmi dojemný a krásný okamžik, kdy ty ženy se nám poklonily a objímali jsme se a přišla tam věta vítej zpátky, sestro. Což bylo pro mě tak dojemné, že jsem pomalu tu meditaci nemohla ani dojet, jak jsem viděla opravdu, jak ze všech časů, prostorů, realit se nám vrací naše části, jak se to čistí a jak jsme takzvaně zpět v té nádherné nové ženské posvátné energii růže. A zároveň, jak já jsem takhle tvořila s ženama, tak jsem vnímala, že to samé dělají muži v těch různých mužských kruzích, protože tam jela ta, zase když se dostanu na tu druhou, posvátná energie, nejvyšší level muže, kterou jsem vnímala, že je ta královská energie lva. Proto to tak hodně jelo kolem té lví brány. A bylo ještě vtipné, že mě na ten seminář 9.9., kdy se to dokončovalo, a kde teda sice byly ženy, ale přišly některé naladěné v esenci lva, sluneční energii, a některé v esenci luny. A několikrát dochází ty informace tak nějak zpětně, tak já jsem si pak uvědomila, že tam vyloženě naproti mě, z jedné strany z pravé a z druhé levé, seděly dvě ženy, které měly tetování, obě dvě na ramenou. Jedna měla na levé straně ženské takové jako růži, lastru mušli nebo něco a ta druhá zase na pravé, což je mužská, že měla prostě lev v lvici. A já jsem si uvědomila, že kdyby oni dvě si stoupli vedle sebe, tak jedna má na té levé straně to ženské tetování, tu růži mušli a ta na té druhé to mužské, toho lva. A vlastně na té pravé straně, která je mužská, a vytvořili by energii srdce, která by šla přes srdce a přes luno a prostě až do země. A když jsem se na to pak naladila, tak jsem vnímala, že celá jedna ta řada těch žen byla naladěna na to slunce, ta druhá na ten měsíc a navíc prvně se mi stalo, že si někdo sedl i naproti mě a i my jsme byli v rovnováze. Takže tam hodně šlo o tu rovnováhu a o sladění tady té posvátné ženské energie růže a posvátné mužské energie lva. A vnímala jsem, že toho 9.9. se to začalo dávat jak kdyby dohromady. Proto mě začali i hodně chodit muži na seminář té energie lva, královské energii lva. Dokonce jeden opravdu přišel narozený ve znamení lva. Takže to jsem vnímala, že se tak dělo, hlavně kolem léta a podzimu, kdy se potkávala ta nejvyšší esence ženy jako růže, nejvyšší esence muže jako lva a vydávali se na společnou cestu. A já jsem měla zrovna na semináři jednu ženu, která tam i napsala báseň, a mně se nějak aktivovalo psaní básně, takže já jsem přišla domů a napsala jsem pak báseň vlastně o růži a lvu. A pak jsem napsala ještě jednu na základě jiného semináře Paprsek světla, tak ty případně přečtu potom až na konci. A teď se dostávám k tomu, že se nám blížilo 11.11. a já jsem už dříve pracovala s krystaly, s energií krystalů, ale začal se hlásit o slovo seminář světlo krystalů. Což jsem pochopila, až když se to začalo dít, bylo v říjnu, začaly se ke mně dostávat nové krystaly, takzvané krystaly nové doby, se kterými se dalo tvořit až nyní. Dřív to nešlo. Což například já jeden držím v ruce, je takzvaný vogel a je to takzvaně zlatý léčitel. Začaly se dostávat na povrch krystaly zlatého léčitele a krystaly toho vogelu, což mě začalo inspirovat. Dostala se ke mně třeba esence tady toho růženinu se zlatým léčitelem, uprostřed takový paprsek zlaté energie, to samé ametyst s paprskem zlaté energie. také růženín, teda to je křišťál, tam to bylo růženín, s takovou zlatou základnou a celkově ta energie vogelu, což mě inspirovalo k tomu, abychom procházeli krystaly, kterými prochází paprsek, zároveň také ohni, kterými prochází paprsek, a začali jsme pracovat s těmi vogely, které jsou vybroušené do 12 vlastně plošek, mají oboustranně zakončené špičky a navíc je to ještě ten zlatý léčitel, takže mají silnou léčitelskou energii. A můžeme si pod tím představit třeba 12 čaket, 12 vláken DNA a podobně, takže jsme začali tvořit tady této energii. Začali jsme procházet těmi očistnými plameny, krystaly s těmi paprsky, léčit se těmi vogely a také, což jsem pak pochopila, že se děje i kolektivně, navracení takzvaných traumatizovaných našich částí duše. To znamená, že když my jsme někde prožili nějaké velké trauma, tak jak kdyby tam někde zůstal a stále je nějaký náš traumatizovaný otisk nebo esence energie. A my nyní máme tu sílu a tu možnost, tu energii, která, když to vezmeme obrazně, tam prostě někde leží a je taková tmavá, zregenerovat těmi paprsky, tou krystalickou světelno-plazmatickou energií, která hlavně od 11.11. na Zemi hodně silně přichází. A jakoby se ta část nás probleskala takovýma bleskama, protekla plazmou, světlem, laserem a vlastně se prosvětlila a mohla se navrátit zpět, jakoby, když to řeknu obrazně, k větší kapacitě naší duše. To samé se začalo dít s našimi dary a talenty, protože my jsme jak tady, tak v nějakých jiných životech měli nějaké dary a talenty, kterých jsme se zalekli a bojíme se je nyní používat. Což jsou tam dva důvody. Buď jsme měli nějaký dar a talent, za který jsme byli zabiti nebo zesměšněni, jako třeba upálení, ukamenování, nebo nás někdo veřejně zesměšnil, což se mohlo dít třeba i v našem dětství, na nějakých školních besídkách nebo prostě u tabule ve škole, kde se nám prostě děti smáli, jsme se třeba zakoktali, nebo jsme zčervenali, nebo jsme najednou nevěděli, co máme říct a podobně. A může to být ale také tím, že jsme jak v tomto, tak v jiných životech ty naše dary a talenty zneužili k nějakým nemoc hezkým činům. Takže ty dary, které jsme někde zneužili, anebo za které jsme byli potrestáni, se nám nyní také začínají vracet. A my už máme tu sílu v sobě je nezneužít a také už nás v dnešní době za to nikdo neupálí, neukamenuje. Takže ty dary a talenty, pokud už tomu řekneme ano a máme na to tu sílu a energii, se mohou opět v té nějaké plazmě energie, krystalické, plazmatické, prosvětlit, zregenerovat a navrátit se k nám a můžeme je opět začít používat. A to se opravdu velmi silně začíná dít od toho 11.11., protože na Zemi dopadá takzvané krystalicky, plazmaticky světelné takové jako světlo, jiskřivé. A to bude hodně pokračovat a ještě i ve slunovratu. Já jsem tak nějak vnímala obrazně, kdo už jako prošel tou očistou toho těla. Samozřejmě nemusí to být úplně 100%, ale z větší části vlastně pročištěním těch strachů, stínů a podobně, a šlo to i přes to fyzické tělo, tak už je schopen od toho 11.11. se začít naplňovat tím krystalicko-plazmatickým světlem. A já to třetím okem vnímám, což samozřejmě tak není fyzicky, ale na nějaké energetické úrovni, jako by jsme měli průhledné krystalické, křišťálové, diamantové prostě kosti, svaly, orgány a protékalo námi, žilami, míchou a podobně světlo nebo plazma. A byli jsme takový zářiví. I vlastně ta energie okolo nás je silně zářivá. Což samozřejmě neznamená, že tady budeme pobíhat průhlední a prostě svítící, ale na energetické úrovni to jde vidět. A co se děje, když námi prostupuje světlo? Viděla jsem vlastně v těch meditacích obrazně řečeno, jak kdyby nám krystalizovaly čakry, jak kdyby prostě tam byl krystal, který se rozpraská do multidimenzionality a do různých prostě vrstev, částí, barev. To samé se děje prostě v naší energii. Je to taková třesklavá prostě, jak když se vlastně krystal, když se prostě rozprskne, nebo diamant by se dalo říct. Je to multidimenzionální, má to více plošek, více barev. A co jsem si tak všimla na těch seminářích, tak mi lidé hodně říkali po meditacích, že je bolí páteř. A mě to pak docvaklo díky těmto informacím, že nejvíc to světlo nyní teče tou páteří, protože tam je nejvíc takzvaných karmických uzlíků nebo prostě nějakých obručí. A to světlo to úplně roztrhává, rozpukává. A jakmile nám tam praská takovéto zešněrování, by se dalo říct, které ale jako nebylo fajn, tak nám to vlastně povolí, ale my neumíme ještě tu páteř nést, jak kdyby svobodně, nesešroubovanou, takže nás chvíli bolí. Zároveň se můžou uvolňovat i traumata z té páteře. Takže můžeme mít i pocity třeba smutku, ale to znamená jenom, že něco starého odchází, takže je to v pořádku. A pak nám začnou přicházet právě nové nápady, vize a podobně. Takže co se může hodně teďka dít právě až do konce roku a někomu i dál, tak jsou bolesti páteře vlastně vyloženě i mezi obratlema nebo zad, i krční třeba páteře, jo? Protože tam se teďka nejvíc začíná uvolňovat ta energie, která jde přes tu páteř, přes ty záda, aby jsme se dostali do rovnováhy. A toho 11.11. to započalo a další taková vlna a možnost je právě na slunovrat letošního roku, kdy opět bude zesilovat to, jak zde proudí na planetu ta energie, taková krystalicko-plazmatická světelná, kdy se opět začnou pročišťovat těla a začneme se naplňovat tím světlem. Takže komu se to nepovedlo 11.11., tak může na slunovrat a dále samozřejmě, anebo může ještě přidat další, jak kdyby level. Takže pořád se nám to teď bude dít, tady to, aby jsme se vlastně dostali do rovnováhy. Takže to jsem tak zhrnula celý ten rok, co mi tam přicházelo, co jsme pracovali a co se dělo celkově kolektivně, posvátná růže, královští lvi a krystalické světlo. Jo, ještě jsem si vzpomněla, to je ještě důležité, dodám, že toho 11.11. jsem tak spontánně cítila, že se máme s lidmi chytnout za ruce, stoupnout si, chytnout za ruce, vizualizovat si strom krystalický a nechat jim proudit energii, která proudila prostě z dalekého vesmíru a zdroje těmi větvemi, kmenem až hluboko do kořenů, které šly velmi hluboko do země, až do nitra země. Některé se jí otočily a tryskaly na povrch planety. Takže tím ukotvením a tím stromem to procházelo na povrch. A zároveň jsem vnímala, jak se propojujeme s dalšími skupinami lidí, kteří v tu dobu meditovali. A vytváří to takové diamantové, krystalicko-plazmatické mosty a takové propojení, kde ty stromy byly jako pilíře těch světelných mostů, kde se vlastně dostáváme do toho propojení a do té jednoty a do spojení těch duchovních a podobně smýšlejících nebo cítících lidí. Takže se začaly tvořit i takové mosty a vlastně stromy, které byly pilíře těchto mostů. Opravdu moc děkujeme za celé shrnutí toho roku, protože jak to teďka říkala, vyprávěla, tak i mě ledacost došlo, co jsme vlastně zažívali, jaký byly témata. Myslím si, že i většině divákům. Antalii, měla bys tam ještě pár informací ohledně toho zimního slunovratu, který nás čeká, nebo podařilo by se ti teďka nějaké stáhnout, protože já cítím, že to nebude jen tak. On ten slunovrat je pokaždé trochu jiný, ale samozřejmě vždycky je to návrat světla slunce do našich životů. Takže tam vždycky jde tato energie. Já většinou píši ke každému slunovratu nějaký článek, nahrávám meditaci, ať už kratší verzi zdarma nebo delší verzi, která je placená. A opravdu letos vnímám hodně, že tam bude to krystalické světlo. Minulý rok jsem mluvila o takzvaně bílém jelenovi, kde jsem vnímala, že hodně přichází energie bílého jelena. A letos toho krystalického světla. Proto já, když jsem si říkala, co si je obléct na dnešní vysílání, tak jsem intuitivně šáhla po tomto tričku, takovém vánočním, kde je vlastně zlatá vločka. A začaly mi k tomu přicházet informace, že by se dalo říct, že letošní slunovrat a celkově konec toho roku i ten začátek další, to může být takové poselství té zlaté svítivé vločky a zároveň slunce. protože to se všechno bude stále dít. Když se podíváte na tu vločku, tak ona je v dokonalé rovnováze harmonii. Je stejná jak nahoře, tak dole, jak vpravo, tak vlevo. Je to taková posvátná geometrie a rovnováha, kdy my se neustále budeme snažit, nebo bude se nám dít to, aby jsme se dostali do rovnováhy. Navíc každá ta vločka je jiná, což už se ví, oni se dávali ty vločky vlastně pod nějaký mikroskop a každá ta vločka je nádherná, je jedinečná, je jiná a má jiný ten posvátný vzor, tu geometrii. A já jsem si tak říkala, každá je jiná, ale když dopadnou na zem a vytvoří ten nádherný třpitivý sníh, tak vlastně vytvoří pole jednoty. Takže bychom si měli tak nějak držet to, že jsme jedineční, každý jiný, nádherný, ale můžeme se spojit do jednotného pole jednoty, kde vlastně tvoříme takovou nádhernou třpitivou pokrývku země, která přes to zimní období odpočívá, stejně tak jako my bychom mohli přes to zimní období, tak jak ta příroda odpočívat. A pak přichází jaro a vlastně je tam ta změna těch cyklů, kde také se potřebujeme přizpůsobovat těm přírodním cyklům. A ta vločka, ona vlastně neumírá, ona se jen přeměňuje na jinou formu. Roztopí se, ale změní se na vodu, která se vsákne do země a je vlastně výživou energií pro zemi, kde zase může vyklíčit nějaké nové semínko, nějaká rostlina, nějaký strom. Takže si můžeme vzít z té vločky příklad. Přes zimu odpočívat, vědět, že jsme jedineční, krásní, ale zároveň tvoříme jednotné pole a můžeme se tak propojovat a také vnímat, jak je ta vločka vlastně harmonická, jak je tam ta rovnováha, dostat se do té rovnováhy a přizpůsobovat se cyklům přírody a ne, že to umírá, ale staré odejde, nové se narodí, je to vlastně jenom změna, jak kdyby toho se skupenství. Pořád je to voda, ale je zmrzlá a pak je zase jako tekoucí. Takže to mě tak přišlo nejenom k tomu slunovratu, ale i k dalšímu roku. Což když se tomu teďka jako dostanu, tak jestli jsem, já teda nejsem astrolog ani numerolog, ale jestli jsem to správně někde tak zaslechla, tak by příští rok měl být rok slunce, rok osmičky a rok draka. Což se tomu úplně nahrává a je to logické. Já si teda nedohledávám, opravdu se nevyznám nějak v astrologii, v numerologii. Já se na ty věci dívám tak, jak je vnímám. Ležatá osmička nebo osmička jakákoliv, myslím, že nikomu nemusím nějak jako vysvětlovat, že je to zase rovnováha, dostat věci do rovnováhy. Ona je stejná jak vpravo, tak nalevo. Zároveň, co vyšlu, to se mi vrací, což diváci určitě ví, že se děje opravdu čím dál víc, že prostě tady něco uděláte a takhle to máte hned zpátky. A to i v dobrém, i ve špatném. Jo? I když vyšlete ten špatný skutek, tak se vám velice rychle vrátí, ale i ten dobrý skutek se vám velice rychle vrátí. Takže poselství, jak kdyby koncem tohoto roku, ale i toho vlastně dalšího, je dostávat věci do rovnováhy a co vysílám, to se mi vrací. Zároveň, pokud je tam to slunce, tak opět vnímám jako slunce životodárnou energii, světlo, krystalické světlo, záři. Takže nám bude stále více, budou tady ty různé erupce na slunci a ty geomagnetické vlastně bouře, protože skrz tady ty výrony se k nám dostává tady ta plazmatická krystalická energie, takže můžeme i více vnímat tu polární záři i na místě, kde jsme ji normálně neviděli. Může to s náma zase cloumat, můžeme mít ty příznaky toho fyzického těla, mohou se nám vynořovat emoce, protože se vlastně dostáváme do té rovnováhy. A je tam to slunce, takže prostě to světlo sem opravdu bude proudit. Zároveň je to energie draka, což je energie, když si jako vizualizuju ten obraz draka, tak pro mě osobně drak je energie vaší síly, ale i síly kolektivní. Takže pokládat si otázku, jak používám vlastní sílu, konstruktivně nebo destruktivně. A naučit se s tou svojí vlastní silou pracovat, tvořit. Aby to bylo pro blaho mé i blaho vlastně všech. Nedělat vlastně nějakou destrukci. Ale samozřejmě, aby se to všechno pročistilo, tak my můžeme ve světě vidět destrukci. Můžeme tam vidět války, agrese, výbuchy sopek a podobně. Protože pořád jsme tak jako mezi světy a když sem proudí světlo, tak zároveň na druhé straně se to někde čistí. Protože čím víc světla, tím víc jde vidět na ty stíny, tím víc to prostě vidíme a vidíme to hlavně v okolí. Ale to neznamená, že je to tak jako dramatické, jak my to venku vidíme, protože nám to předkládají média, internet, konspirační teorie, některé takové destruktivní a podobně. A my bychom se měli naučit nedávat tomu pozornost a jít spíš fakt jako do sebe, do svého nitra, naladit se na vlastní světlo a tvořit z tohoto světla tu radost a prostě tu takovou fajn energii pro nás i pro ostatní, aby se to šířilo dál, protože my opravdu vidíme venku třeba, že se děje destrukce, ale to je ten obraz, který nám je předkládán, aby jsme si to mysleli. Ale já, když jsem na těch seminářích, já vidím pravý opak. Tam se opravdu scházejí už ti lidé, kteří jsou na té takové duchovní vlně a jsou v srdci, v lásce, v propojení, v sounáležitosti. Hodně jsem s těma ženama viděla v sesterství. Měla jsem tam obraz, kdy jsme chodili, kde vlastně pracujeme, jak kdyby s pouštní růží, kde ta pouštní růže nebo takzvaně růže z Jericha je vlastně, a ta je symbolem navíc Vánoc, stejně jako ta třeba vánoční růže. Tak tady ta růže z toho Jericha, ona je taková uschlá, a když ji dáte do vody, ona se zazelená a pak zase uschne a tak pořád. Ona se znovu zrozuje. A já jsem někde četla informaci, že ji našli někde v Egyptě v nějaké hrobce a zjistili, že tam byla prostě 10 000 let. A dali jí vlhkost a ona zase se zezelenala, rozkvetla. Tak mě tam došla taková informace, že vlastně ta pouštní růže nese dary, talenty, moudrost, vědění z dávných věků. A vytvořila jsem takovou meditaci pro ženy, kde chodíme právě k těm svojim jako dávným talentům a skrz ty obrazy, které tam vidím a prožívám s těmi ženami, tak vidím, co se děje i ve světě, prostě na tom se mi to ukazuje. A já jsem tam viděla takový obraz, že jsme s těma ženama v jeskyni pod zemí, máme červené šaty, září tam koule, my se všechny propojíme, chytneme a dotkneme se tou dlaní té zářivé koule. A v tom mi to došlo, že když ty ženy nebo i muži jdou do hloubek, nebojí se jít do té jeskyni a do té tmy, jsou dobře ukotvení, ta červená barva, a nesoupeří, ale jsou v té podpoře a inspiraci společné, takže vlastně v té jednotě dotknou se té koule nebo se chytnou za ty ruce. Tak potom z té koule já jsem viděla, jak vyzářil na planetu obrovský silný paprsek. Takže jsou schopni zažehnout paprsek, zapálit vatru, otevřít portál, vytrysnout vlastně z hlubin světlo. V ukotvení, v tom, že mají odvahu jít do hloubek, v tom, že jsou v propojení, v inspiraci a v takovém jako ne v soutěživosti, ale v tom spolutvoření, tak vlastně vytryskne ten paprsek. Tak to jsem také hodně vnímala prostě k tomu dalšímu roku, že se bude dít. Což ale neznamená, že vy musíte spolutvořit s každým. To rozhodně ne. Děje se to už teď, bude se to dít i příští rok. Ta nějaká vlákna, které jste měli k nějakým lidem nebo vztahům, práci, kde už jak kdyby si nemáte to, co předat, nebo kde už se něco vyrovnalo, tak se začnou rozpadat. Ale začnou se navazovat nové přátelství, nové vztahy, nové nějaké pracovní nabídky, kde je to už v souladu s tou vaší konkrétní nynější esencí a kde právě není ta soutěživost, ale je ta inspirace a spolutvorba. Takže to jsem chtěla doplnit, že to neznamená, že úplně s každým budu jako spolutvořit a jako wow. Tam, kde je to propojení na energii srdce. No a co ještě ten příští rok je to energie draka. Což jsem teda vlastně už říkala, že vnímám tu dračí sílu, takže jak ji používáme. Ale zároveň mi tam naběhl obraz z Avatara, který si možná všichni pamatujete z toho prvního, kde oni létali, já si teda myslím, že na dracích. A když se to vlastně učili, propojit se s nimi, tak museli skočit z velice vysokých skal vlastně úplně do neznáma. Nevěděli, jestli ten drak s nima bude spolupracovat, jestli se tam někde dole nerozplesknou. A také to tak ze začátku vypadalo, že měli takové nekoordinované vlastně pohyby, že se tak jako plácali nahoru dolů, ale jakmile se dostali do vnitřního klidu a do důvěry a v propojení s tím drakem, čili s tou vlastní silou, tak pak už byli v harmonii a ten drak je vlastně vynesl až k nebesům a mohli tvořit nové krásné věci. Takže další takové poselství k slunovratu, Vánocům, Novému roku, být v klidu, což většinou se nám právě kolem těch Vánoc nedaří, protože všichni jsou v zhonu, co nejvíc napéct, uklidit dárky, stromeček. Ale my jsme si měli uvědomit, že jak ten slunovrat, tak kdo teda prožívá ty Vánoce, tak, tak jsou to vlastně svátky klidu a míru. Takže my bychom měli se snažit být co nejvíc v klidu. Nemusíme mít úplně dokonale uklizeno, dokonale napečeno, mít hromadu dárků, ale sejít se s těmi lidmi, které máme rádi, v tom světle, v té spojení, v té jednotě, v té sounáležitosti. A to je vlastně to poselství tohoto i příštího roku. I když se okolo budou třeba dít nějaké katastrofy, zůstat v klidu, ve svém středu, ve své rovnováze a nenechat se vychýlit ze své vlastně středové osy těmi událostmi, které nám mohou být překládány a které třeba ani nemusí být úplně přesně tak, jak jsou nám předkládány. Takže to je tak k slunovratu, Vánocům a vlastně plynule k přechodu do nového roku. Ty jsi zmínila, že máš tady pro diváky připravené básně. Chtěla bys je přečíst? Ano, vidíš to. Jsem na to málem zapomněla. A ta právě teď krásně bude na to navazovat. Když jsem měla seminář Krystalické světlo, tak se mi po něm vytvořila báseň Paprsek světla. Protože tam bylo taky taková esence, kde my jdeme jak kdyby k počátečnímu světlu. Či já jsem kdysi měla takový sen se mi zdál, kdy mě to vzalo jak kdyby k počátečnímu prvotnímu světlu, kde jsem viděla takový, dalo by se říct, hologram světla. Byl to dodekaedr tvořený vlastně z 5 úhelníků a vnímala jsem, jak se do něj takovýma tečkama občas vytvoří zlatá tečka. Ale že to trvá eony věků, než se tam ta tečka vytvoří. A pak se vytvoří ten dodekaedr z těch teček i uvnitř. Takže tam bylo to spojení s tím světlem. Navíc já jsem byla ještě předtím na Kosu, kde jsme byli s kamarádkou v Asklepionu, který mě inspiroval vlastně k další meditaci. Tam jsou takové 3 patra chrámu, kde se prochází, kde, když to řeknu zrychleně, pokud člověk, chce mu tam jak kdyby nastavit zrcadlo, již se nezalekne svých vlastních strašáků, bubáků a neuteče, tak může vstoupit do toho uzdravujícího procesu přes vlastně 3 patra tohoto chrámu, kde se třeba léčí vodou a tak dále, až se dojde nahoru do Apollonova chrámu, zase energie slunce. My tam procházíme tím chrámem, kdy se vlastně točí ty sloupy toho chrámu a probleskuje námi energii, kde pak skrz krystal a světlo, které námi prochází, tak se spojujeme s tím jak kdyby prvotním světlem. A já jsem se tam, nebo jsem tam dala takové, jako ať se každý spojí s tím, co vlastně tvoří stále, nebo tvořil, svým způsobem vlastně stále tvoří v energii světla. A někdo se tam třeba viděl jako nádherná světelná bytost a mně tam tenkrát přišlo, že jsem vyzářený paprsek světla. Teď teda v dalším, co jsem měla seminář, tak už mě přišlo, že jsem částice světla, ale prostě na základě tohoto vlastně paprsku světla jsem napsala báseň, kde si lidé klidně můžou teďka pohodlně sednout, lehnout, zavřít si oči, protože ono je to zároveň taková aktivace a meditace. Paprsek světla. Jsem vyzářený paprsek světla, šířící se srdcem do celého světa. Mé čakry se naplňují krystalickým světlem, láska v nich obsažená se rozlévá světem. Všechna má těla světlem září, ve všem, co tvořím, se mi daří. DNA píseň lásky a světla zpívá. V nové energii mě s radostí vítá. Klíče lásky a světla se otáčejí. Nové zářivé cesty otvírají. Vše staré a nefunkční se ztrácí. Dary a talenty se ke mně vrací. V nové energii se vše tvoří. Laskavým lidem se daří. A já plynule navážu na druhou, která se týká těch lvů a růže. Lvy vstupující na cestu růže. Královský lev a lvice se potkávají. Na cestu růže se vydávají. Kráčí jako jeden. Jejich krok je srdcem veden. Esence růží proudí portály. Plody jejich tvorby dozrály. Na cestě růže rozkvétají. Jiskru v srdcích zažehují. Na trůn spolu usedají. Lásku do prostoru rozsévají. Královská energie lví s esencí růže se propojí, na zemi a v lidských srdcích se ukotví. To je v podstatě shrnutí v těch básních vše, co jsem celou tu dobu tady povídala. Moc děkujeme, i ten tvůj hlas je uklidňující a takový jako, já teď budu mluvit sama za sebe, cítím se při něm bezpečně, že opravdu můžu jít dovnitř a můžu si to dovolit prožít, takže ti za sebe i za diváky moc děkuji. Děkuji. Já právě mám různé frekvence a vlastně tóny hlasu, takže takhle, když mluvím divákům, tak většinou, za což se případně omlouvám, mluvím zrychleně. Ale pokud se dostanu do meditativního stavu a ať už něco čtu, anebo když tvořím meditace, tak mám úplně jiný hlas. Mám právě, jak říkáš, ještě v těch meditacích je to ještě silnější, velice klidný, pomalý a vysokofrekvenční hlas, který je vlastně zároveň uzdravující. Že já jsem se kolikrát ptala těch lidí na těch seminářích, jako když oni mě třeba už na konci říkali, že se jim opravdu něco zázračného stalo s fyzickým tělem. Vyloženě třeba fakt přestali bolet záda, noha a podobně, což měli třeba problémy několik let. A já jsem si tak říkala, jako a čím to je? Já vlastně nic nedělám. A přišla mi informace, že je to tou frekvencí hlasu. Že přesně jako když máš frekvence, když prostě ťukneš do nějakých ladíček, tak oni vydávají nějakou frekvenci, nějaké prostě herce. A já když se přeladím hlavně teda do těch meditací, tak mě jede ten hlas na určité frekvenci. A ty frekvence se mění. Já teda se přiznám, že mám i někdy z toho lidského hlediska problém udržet tu frekvenci hlasu, protože ona se opravdu přelaďuje v těch meditacích a jede na různých frekvencích, ale to vlastně hodně léčivý hlas, léčivá energie a aktivační. Moc krát ti děkujeme, přejeme ti jenom všechno dobrý, ať jsi šťastná, spokojená i nadále. A taky děkuji. Těšíme se zase někdy na viděnou. Děkuji, já zdravím diváky, ještě jsem si teda tady vzala nějaké karty kolibříku, takže já ještě než se rozloučíme, tak na ten příští rok vytáhnu nějaké 3 karty pro diváky. Takže je to přirozený instinkt, znáte svůj směr, takový kolibřík, takže řídit se tím instinktem, tady je takové světlo v zrcadle, tím světlem a zároveň je to propojené se srdcem. Řídit se tím srdcem, je tam i sova, moudrost a svým záměrem. Svítám tady nějakou další duhová hra. Nechte zazářit své nádherné barvy, ať se třpytí tak, aby je všichni viděli. Že opět nádherná karta, barevná, zlatá, s kolibříkem, s motýlem, transformace, přeměna, takový právě krásný, světelný, zářivý, zlatý obraz. A do třetice, kytice požehnání. Vaše zlomená křídla se hojí, relaxujte a nebojte se, přichází k vám zázračný dar léčení. Opět nádherná, zářivá, zlatá karta s motýly, transformace, přeměna, požehnání, nemáme se bát toho, co se děje, protože nám to přináší zázračný dar léčení. Takže to jsem ještě tak chtěla na závěr dodat a děkuji za pozvání a děkuji divákům za to, že se dívali a přeji jim krásné Vánoce, slunovrada, krásný nový rok.